večer, dámy a pánové, děkuji učtivě. Děkuji učtivě. Dobrý večer. Tak jsem se díval na ty Oscary, já se nedívám na ten přenos někdy, já se pak podívám jenom na zpravodajství v britském bulváru. Ostatně oni jak chodí po tom červeném koberci, ty herci, já tě vždycky lituju, ale oni vypadají, že jsou šťastní. Tak to dělají pro ty noviny, pro ty televize a tak dále. Letos jsem se díval, přišlo mi to celý trošku na hlavu, protože ty dámy tam dělají takový rádoby svůdný pohyby a tak dále. A někdy jsou poměrně jako vyššího věku a pořád dělají, že jsou plný zvláštní živý vody. Teď jsem zjistil, že letošní móda byla zajímavá, to mě trošku u toho zdrželo, že byl trend hodně nahoty. A proto měl takový často síťovaný v oblečení a tak dále. Jedním z, jaksi ze znaků bylo, že hodně dámám byly vidět kalhotky, což byla součást toho trendu, to prej je postpandemická móda. Já když jsem se na to díval, tak jsem se pak díval taky už v trenkách, jenom tak jako, abych byl postpandemicky cool. No a do toho oni v Hollywoodu teď letí ta móda, že všichni žerou nějaký ty prášky na cukrovku, protože oni vám zpomalují trávení v žaludku, způsobují nechutenství, takže hubnete. No, pak jich hodně zemře, ale to se zjistí až později a to už tak nevadí. A pak jsem četl teorii právě o té nahotě, že to i v Saint Laurent, kde jaký modní tvůrce říkal, že nejkrásnější je úplná nahota, jak u koho u mě ne třeba. Já vím, že jsou místa, které retušovat v oblečením je dobrý, ale že nahota prej je to nejkrásnější a proto na tom koberci chodili nazí, protože je odvaha prej být sám sebou a nabídnout se. A já jsem si říkal, být sám sebou je pěkný, ale oni mají polovinu orgánů z mototechny nebo odkud.